Dvěma vrcholy. Ten první je nepříjemný, to je ona vrcholová teplota, to zřejmě nejteplejší den dnešního roku. A ta druhá událost, ten druhý vrchol, je veskrze příjemný a milý. A je to vernisáž obrazu mojí kamarádky Markéty Podhůrské. Když mě na základě dlouholetého, řekl bych až starobilého, leč na jednu stranu stále mladého přátelství oslovila, byl jsem skutečně postaven před nelehký úkol. Co pěkného na této zahajovací schůzi, dámy a pánové, říci. No, shoda okolností, náhoda tomu chtěla, že zrovna moje matka
nezvedej se. Zrovna v tu chvíli, když jsem vymýšlel, co bych tak řekl, dělala velký úklid knihovny. A vyhrabala tam tento útlý svazeček poezie od Jaroslava Seiferta Ty lásko, pozdravena buď. Je to z roku 1955. A jak už to datum napovídá, jsou tam básně jako Lenin, Píseň o Moskvě, nebo Balada o revoluci. Nicméně jsou tam i překrásné a stále živé verše o mamince, o dětství, o prvních láskách. A také jsem si četl doslov. Doslov napsal jeho přítel ze 20. a 30. let, pozdějších, básník tehdy, byl to jeho soukmenovec v takové volné společnosti básníků poetismu, což je vlastně jediný originální básnický směr, který vznikl u nás. Antonín Matěj Píša, A.N. Píša. A protože mu to básnictví nešlo potom tak dobře jako Jiřímu Volkrovi a Jaroslavu Seifertovi, taky to začínala jako jedna parta, tak se z něj stal spíš kritik a literární recenze. A on napsal k tomuto svazku Ty lásko, pozdravena buď doslov, dámy a pánové. Když jsem si ten doslov četl, tak jsem přišel na to, že ačkoliv A.M. Píša píše o Seifertovi, pokud si zaměním slovo básník za slovo malířka a slovo Seifert, nebo jméno Seifert za jméno Markéta, tak A.M. Píša už v roce 1955, přátelé, psal o Markétě Podolské. Až to uslyšíte, věřím, že mi dáte za pravdu. Nože, milá Markéta, tato výstava prozrazuje nový příliv životní důvěry. Ne. Tato malířka nemohla podlehnout svodu samoty a pokušení pesimismu, jako zabříst do mátožné fantastnosti nebo do bezkrevné abstrakce. A to právě ve jménu bytostné lásky k lidem a životu. Souznačné u ní s důvěrným přímo přilnutím jejich skutečnosti. Odtud plyne realistická nota Markétiny malby, ta smyslová konkrétnost jejího pohledu a svěží názornost její obrazotvornosti, nechť začasté nadechlá zastesklým přísvitem vzpomínky nebo křehkým oparem zasnění. Jen na chvíli sklíčena pocitem pomíjivosti zatuší naše lirička posléze v zániku květ nových jar. A vědomí časnosti je jí jen pobídkou milovati více, přičemž ví, kdože je jejího citu hoden a komu jeho nejvíce zapotřebí. Nikoli pyšným orchidejím, ale těm kvítkům tam nejdoleji v blátivém pangejtě. Dá se uchvátit majestátem chvíle nebo výjevu, ale zároveň nad jiné je malířkou všedního dne. Básnířkou prostého bytí a lidství, která umí postihnout jejich skryté kouzlo i hrdinství. To měl na mysli F.X. Šalda, když řekl, že Markéta často bývá objevitelem, nebo lépe řečeno objevitelkou poezie ve věcech nepatrných a přezíraných, nebo jindy, že umí opravdu dělat z ničeho něco. A přitom, že slova pravidlem zcela běžná a šedá, nerudovsky zasvítí na jejich plátnech zvláštní novostí a výrazností. Zvroucnit takřka důvěrně pocit krásy, velikosti, vznešenosti a opačně ji odkrýt pod povrchem všednodenního bytí,
Tato dvojjediná vloha vězí v samém natyrelu této umělkyně, u níž se smyslové okouzlení, s jakým už vždy znovu stane před zázrakem samé skutečnosti, nerozlučně prostupuje s citovým rozechvím. Vyjadřuje svůj cit s mužnou cudností. Tady vidím, že mi jedno slovo uteklo. Vyjadřuje svůj cit s ženskou cudností. Nejednou jen mezi tahy štětce, ale nestydí se, zpívá je od srdce k srdci. Ani za svá zjevná dojetí, jehož druhou tváří bývá smavý rozmar a vtip nejednou sebeironický, ten vzácný dar básnického humoru, ta schopnost úsměvu i skrze slzy. Dámy a pánové, takové jsou malby Markéty Podvorské. Věřte nebo nevěřte, podával jsem to s jistou imitací dobového pathosu, ale já si myslím, že v dobrých třech čtvrtinách těch charakteristik to skutečně na tvoje obrazy plné něhy a lásky skutečně sedí. Dámy a pánové, Markéta Podvorská. Necháme zahrát Jirku a potom paní Podvorská se bude mezi vámi pohybovat. Co raději? Já možná jenom něco řeknu, že Marko, děkuju, že si myslím, že to bylo nesmírně vtipný a že to v mnoha případech dobře sedlo. To má někdo nějaký dotaz? Takhle. Takhle.
měl dřív. Fajda propagandní muzeum, ne, tancovačka. Asi bude dělat. Zatím na stěnu uhýbejte doprava. Ano, výborně, děkujeme. Počkejme se doprava. Děkuju, bylo to fajn. Díky moc, mějte se krásně. A těšíme zase minimálně při dekonstrukci. Demonci. Vernisáž. Děkujeme, na shledanou. Díky, na shledanou. Na shledanou. Jako v rámci Františových chrátů se zničí poměr do toho terénu, takže ano.